Dobré odpoledne, vážení posluchači. Opravdu horké odpoledne je dnes. Já vás vítám všechny, kteří jste dali přednost před pobytem někde u osvěžující vody nebo bazénu našemu vysílání, protože opravdu je venku léto, jak má být. Až moc horké a až moc suché. No, snad se to za týden změní. V první řadě bych se chtěl zmínit o tom, co jste mi psali, několik z vás mi psalo maily, že se doslechli o tom, jak se určití lidé, kteří se označují vlastenci, jak se rozčilují a zvracejí nad tím, že jsem přistoupil na to, že budu v komunálních volbách kandidovat za SPD jako nezávislý nestraník. Tito lidé, já je nepovažuji za vlastence. Jsou to lidé, kteří se přisáli na ten, řekl bych, trend slušných lidí, kteří opravdu milují svoji vlast, jsou ochotní pro něj něco dělat, jsou ochotní pro něj něco obětovat. Tito lidé jsou lidmi, kteří sice říkají to, co všichni víme, a někteří z nás to i chtějí slyšet. Ale na druhou stranu jsou přisátí na milodary lidí, ze kterých žijí. Dostávají peníze a nepracují. Tedy někteří z nich ano, někteří z nich nepracují a žijí jenom z toho, co dostanou od lidí. A to je, vážení posluchači, z mého hlediska naprosto nepřípustné a nepřístupné. Dále nám ti lidé vyčítají, teď se vrátím k té kandidatuře, já nazývají mě kariéristou a já nevím čím ještě. Kdyby tito lidé uměli používat počítač, tak by věděli, že jsem už několik volebních období, téměř 16 let, zastupitelem Brandýsa. Bylo to rozděleno na dvě části, nejdřív dvě období od 90. roku, pak už jsem nechtěl, byl jsem nakonec přemluven v roce 2010 a jsem tam dodnes. Takže se z mé strany o žádný kariérismus nejedná, protože tito lidé vůbec nevědí, co to znamená být komunálním politikem, zastupitelem. Oni nevědí, že většina těch zastupitelů jsou velice slušní lidé, kteří z toho nemají vůbec nic, kteří jenom podle zákona dostávají pár korun za funkce. Ale když spočítáte ty náklady kolem toho dojíždění a starostí a odpovědnost, tak to opravdu není na výdělek. A tohleto si tito lidé neuvědomují, protože oni nikdy nikam nebyli zvoleni, nikdy nikam zvoleni nebudou, protože to zvolení záleží i na tom, jak si jejich práce, jejich života a jejich činnosti cení lidé. A jak známo, lidé na obcích a městech si vidí do talíře, nemluvím o velkých městech, kde jsou statutární města, tam je to naprosto anonymní, ale i u nás v tom 20-tisícovém městě rozděleným ještě na dvě části, Brandýs nad Labem a Starou Boleslav, tam se hodně lidí zná, kromě sídlišť, hodně lidí zná. A protože jsou tam z těch zasedání zastupitelstva už několik, myslím, že tři volební období, už tam jsou přímé přenosy po internetu z těchto zastupitelstev, tak ti lidé, kterým se nechce jít na tu schůzi, mnohdy jsou to ta zastupitelstva jsou mnohdy maratonem, protože trvají od 17:30 a končí taky někdy v 13:00 po půlnoci. A přitom se tam neřeší žádné prkotiny, řeší se tam opravdu závažné věci. A musíme si uvědomit, že třeba takové 20-tisícové město hospodaří za rok téměř 750 miliardou korun, a byly doby, než to začal Kalousek stahovat, že jsme hospodařili s miliardou a 980 milionů za rok. A tam
už je velká odpovědnost, aby se uhlídalo, aby se s tím neplýtvalo, aby se nerozhazovalo, aby se na to někdo nepřiživil, jak se stává a jak jsou snahy. Takže tito lidé, kdyby toto věděli, tak by takové hlouposti nemohli říkat. Protože už jsem, říkám, jsem tam strašně dlouho a taky nejsem nejmladší, tak když se mě ptali přímo Brandýse, Boleslavi lidé, a dostal jsem několik nabídek, jestli bych za ně nešel kandidovat jako nezávislý nestraník, tak jsem je odmítal s tím, že už jsem poměrně dost v letech, že už toho mám za sebou za těch 16 let až moc, až nad hlavu, a že už bych si chtěl užívat trochu více klidu. Nicméně, když potom přišli za mnou zástupci SPD, včetně Tomia Okamury, a žádali mě o to, jestli bych jim nepomohl v těch volbách, protože mě tam kdekdo zná, za ta léta jste známý. Navíc jsem tam působil jako novinář, takže spoustu lidí četlo moje články, četlo mé noviny, které jsem tam měl, když jsem potom zrušil. A poslouchají naše rádio. Takže jsem říkal, dobře, a já s tím tedy souhlasím, tak mě na tu kandidátku napište. A hned vám vysvětlím, proč. Já jsem kdysi četl nádhernou knížku od Eduarda Basse, Circus Humberto. Potom byl natočený úžasný seriál z této knížky. A tam, když potom už ředitel Vašků, že se mu říkalo Vašků, tak když viděl, že se mu syn zvrhl z toho cirkusáckého řemesla na matematiku a na profesuru, ale měl tam vnučku, tak mu jeden ten starý cirkusák, v tom seriále to hrál pan Kemmer, řekl, když je jenom jeden, který má možnost zachránit něco důležitého, tak prostě musí. On to prostě musí udělat. Na toto větu jsem si vzpomněl i na kultovním filmu a jedním z nejkrásnějších a nejhezčích filmů naší kinematografie vůbec, a to je Vesnička Střelízková. Bohužel pan režisér Menzel už později ztratil invenci, ztratil ten svůj grif a filmy, které točil a hlavně jak se vyjadřoval pohrdlivě vůči českému národu, když ho nazýval Poulem, tak mi i na tento nádherný film a na mnoho jiných hodil jakoby ošklivý stín. Nicméně, tam byla scéna, kdy známý Otík v podání naprosto fantastického Jánoše Bána, tak kdy se nechal netuše zasypat tím pískem a Marián Labuda už řekl, že s ním jezdit nebude. A pak seděl s panem doktorem, kterého hrál Hrušínský, pili, bylo jaro, krásné počasí, pili pivo ze 7. schodu a Hrušínský mu říká, ty jsi jediný, komu ten kluk věří. Ty jsi jediný, kdo s ním může pracovat. A jestli jsi jediný, tak to prostě musíš udělat. No a on to nakonec udělal. A to byl i důvod, proč jsem po několikanásobném odmítání toho, že nechci už jít do komunálních voleb, opravdu už jsem nechtěl, takže jsem souhlasil s tím, abych byl na tu kandidátku napsán. Pokud SPD Brandýse nad Labem Staré Boleslavi uspěje, a pokud budu zvolen, tak budu i v tomto volebním období pracovat tak, jako jsem pracoval celá desetiletí předtím. To znamená pro lidi. Byl jsem to já, na koho se lidé obraceli s problémy. Byl jsem to já, který se snažil lidem pomáhat. A byl jsem jeden z mála zastupitelů, kteří se dokázali s tím vedením obce, ať už tam byl starosta, jaký chtěl, tak dokonce pohádat, protože jsem prosazoval zájmy lidí. Za celá ta léta jsem ani jednou nezvedl ruku
proti zájmům obyčejných lidí, občanů města. Vždycky, když se mělo něco zdražovat, jsem byl proti. Uváděl jsem argumenty, uváděl jsem fakta a apeloval jsem na lidskost zastupitelů. Někdy se mi to podařilo, někdy se mi to nepodařilo, byl jsem přece jenom opoziční zastupitel. A jak známo, i z povídání Tomia Okamury, opoziční politik má velmi, ale opravdu velmi omezené možnosti něco prosadit. Protože pokud nepřesvědčí vůdčí osobnosti koalice, v tomto případě starostu, místo starosty, tak koalice hlasuje vždycky jak tajtrlici na provázku. A neprosadíte nic. Mně se to několikrát prosadit podařilo. Například se mi podařilo zachránit historický morový sloup, památník. Podařilo se mi zabránit, aby se zabrala veřejná přístupová cesta na koupaliště a další věci. Podařilo se mi i pomoci několika lidem v jejich boji. 20 let vážení, nebo 25 let. 25 let se peru za jednoho člověka, který má po rodičích zděděnou parcelu. Podle územního plánu je to stavební parcela. A jenom penězům a vlivu jednoho z bohatlíka tam 25 let nesměl postavit pro své děti, teď už vnuky, dům. Takže pokud budu zvolen v tomto boji za pana Vlastu, budu pokračovat a budu chtít spravedlnost, protože tady spravedlnost není. A další věc, další důvod, proč jsem nakonec kývnul na to, že budu kandidovat. Jak jsem znova opakuji, můžete se podívat na Google, kolik má zastupitel, kolik má člen výboru, kolik má člen komise. Odměny za ty funkce. Takže to žádný vývar není. A já jsem souhlasil nakonec z toho jednoho důvodu, že jenom na obecních úřadech, na radnicích bude záviset, zda se tam budou budovat pro migranty ubytovny tak, jak to má v programu ministerstvo vnitra. Začalo to dělat za Chovance, pokračuje to teď za ještě větší zrůdu Aspenského tajtrlíka Hamáčka. A jenom na obcích je, aby pomocí svého územního a regulačního plánu zabránilo vzniku podobných imigračních zařízení. A protože ve Staré Boleslavi jsou prázdná kasárna, nepatří městu. To znamená, že pokud by se tam ministerstvo obrany, kterému patří ta velká kasárna, rozhodlo, že tam ubytuje 20 000 migrantů, tak město se proti tomu může bránit jenom různými vyhláškami. A věřte, vážení, že těch vyhlášek bych navrhoval velkou spoustu a nutil bych zastupitele to odhlasovat, abychom, protože proti majetku ministerstva obrany, i když je na území města, nemůžete nic dělat. Stejně tak jako na majetku třeba krajských úřadů nebo dalších státních institucí. Ale můžeme to regulovat územním plánem a můžeme to regulovat takzvaným regulačním plánem. A to je velice důležitá zbraň právě v tom, aby se tady rozmáhala taková geta jako v Modlanech na Teplicku. A to byl taky jeden z těch důvodů, proč jsem i v těchto letech a budu pravděpodobně, pokud bych byl zvolen, tak bych byl pravděpodobně nejstarším zastupitelem tohoto nového zastupitelstva. A pokud bych zvolen nebyl, tak bych měl ohromnou radost, a to vám říkám dopředu a opravdu přímě, ne jako kros, protože já jsem nechtěl kandidovat. Pokud bych nebyl zvolen, tak mě to vůbec nebude mrzet, protože já už jsem svoje velké penzum práce pro města, pro lidi odvedl.
Takže to jenom k tomu. A ti hlupáci, kteří se nazývají vlastenci a kteří teďka prý na mě na různých, já to nečtu, na různých, já nevím, Facebookích a já nevím, sociálních sítích, tak vyloženě kydají kýblšpíny, tak to jsou přesně ti vlastenci, kteří by se přestat tyhle ty funkce chtěli dostat do různých dozorčích rad a já nevím do čeho všeho a tam já nikdy do toho nechodím. Protože bych se nemohl podívat, kdybych si vzal nějakou funkci v dozorčí radě třeba vodárenského podniku nebo elektrikáři, co se staví, starají o veřejné osvětlení a nemyslete si, tam je hodně velký rozpočet, tam jsou peníze jako hrom, tak bych se nemohl podívat na sebe do zrcadla, takže já se do těchto institucí zásadně odmítám nechat nominovat a nechodím tam. Takže ti lidé, kteří právě pro tyto funkce by byli rádi někam zvoleni, tak ty nejvíc křičí na ty, kteří takoví nejsou. Tak se znova se projevilo staré české přísloví, já mám rád česká přísloví, protože v nich je tisíciletá moudrost našich předků a konkrétně na přísloví zloděj křičí chyťte zloděje. Ti, kteří by se tam nejvíc chtěli dostat a nemají šanci, protože jim lidé nedají tu důvěru, nejvíce křičí proti těm druhým. Takže to by bylo asi k tomu, co tady se zase proti mně vyrojilo. Další taková záležitost, že ty, kteří jsou lidé, kteří si, víte, je určité etnikum lidí, kteří se domnívají, že jsou beztrestní. Máme na to spoustu důkazů, že opravdu jsou beztrestní a oni jsou i bezostyšní a myslí si, že mohou kohokoliv beztrestně v rádiu urážet a pokud toho člověka necháte chvíli mluvit a pak mu ten telefon vypnete, protože nemá smysl, aby tady nějaký nadávky povídal, tak už řve o diskriminaci a vyhrožuje žalobami a já nevím, co ještě. Prosím vás, takovýhle ubožáci, šílení ubožáci, duševní ubožáci, můžou říkat, co chtějí. Tak to je jenom k tomu, co jste mi psali. Tady jsem dostal SMS-ku. Pane Kapale, velice si vás vážím a přeji, aby vás voliči vykroužkovali na první místo na kandidáce. Vladimír Jarásek, Pardubice. Děkuju, pane Vladimíre. Jmenovče. Tak já na ty první místě kandidáce jsem, protože si to všichni kandidáti, kteří 21 kandidátů a asi 3 náhradníci, tak si zvolili jako svého, protože tam se volili, tam se nedal, tak si mě zvolili jako lídra. Takže pokud bychom byli zvoleni, no tak tam do těch voleb jdu na prvním místě. Ale znova opakuji, a mám na to svědky, že jsem, a to i svědky nejenom z vlastní rodiny, ale svědky i z členů SPD, kteří tady u mě byli, když jsem říkal, ano, tak já teda souhlasím, ale dejte mě, já vám pomůžu, ale dejte mě někam na 10., 15. místo, protože já už v tom zastupitelstvu to mám odslouženo. Ale oni se potom rozhodli, že mě dají na to první místo, samotní ti kandidáti, no takže tam jsem. A jsem jediný nečlen SPD jako volební lídr. Takže možná je to pro mě mínus, možná je to pro mě plus, já nevím, já to neřeším. Zkrátka jo, dobře, já říkám jednu věc, pokud mě ti lidé u nás zvolí znova po několika 4 volebních obdobích, tak to budu vykonávat, pokud mi síly dovolí, protože neuznávám, aby někdo se nechal zvolit a pak se vzdal mandátu, aby tam mohl jít někdo jiný. To je pohrdání voliči, podle mého názoru. Ti voliči dávají důvěru tomu, kterému kandidátovi. A pokud by ten kandidát se potom vzdal toho mandátu z jakéhokoliv důvodu, tak pohrdá těmi voliči. A já tohleto nikdy v životě nepřipustím. Já neumím pohrdat voliči ani lidmi.
Takže pokud budu zvolen, budu znova jako celá léta předtím za lidi v tom městě bojovat, seč mi budou stačit síly. Tak teď jsme také měli tady jeden mail o tom, že si stěžoval jeden náš poslucháč, jménem si teďka nepamatuju už, bylo to nějak začátkem týdne, že když si najede na náš archív a nedoposlouchá ho a zastaví to, pak vyskočí z našich stránek a vrátí se tam třeba druhý den, takže si ten pořad musí poslouchat znova od začátku. Ono to jde zastavit, ale jakmile vyskočíte z toho programu, z našich stránek, tak se to automaticky veškeré ty rozehrané programy, pořady dají na začátek. Ale je to velice lehké řešení. Je tam sice je to malé, to je kvůli rozsahu článků, teda v rozsahu stránek, ale můžete si tam podle časového ukazatele, když jste skončil, teďka mluvím k tomu konkrétnímu posluchači, protože byl napsal nám docela nepřívětivý mail, bylo to takové, nicméně, každý jsme nějaký, já bych to řešil jinou formou, ale tam běží čas a stačí, abyste si, když musíte odejít od rozposlouchaného pořadu v tom, v archivu, poznamenal čas, jako z papíru, normálními arabskými číslicemi. A pak, když se k tomu vrátíte po nějakém čase, tak si na ten čas najedete kurzorem, takovou tím páskem. A slyšíte to přesně odtamtud, co jste slyšet chtěl. Technicky totiž to nejde, aby si to na jednotlivém počítači pamatovalo, ten program, aby si pamatoval, kde jste zrovna skončil. Není to technicky možné. Já jsem schválně kvůli tomu volal našemu správci, firmě, která nám spravuje stránky a udržuje je v chodu. A on říká, že to není možné, že to je právě udělané tak, jako to je všude jinde. A pokud se z toho vyskočí, tak se to zase vynuluje. Tak možná, že by bylo za to si hodit ten program na lištu někam a pak by se to tam vydrželo, ale to nevím, nejsem ajťák. Tak, jenom vážení posluchači, můžete volat, je to interaktivní pořad, to znamená od samého začátku, ne jako když jsou tam hosté, tak od samého začátku můžete psát SMSky a volat na telefonní číslo 731 720 756. Tak měl jsem tady taky mail, teď to tady mám před sebou, kde mi napsal jeden náš posluchač, že byl na demonstraci dělnické strany a že to tam nedopadlo zrovna dobře. Tak já teď jemu telefon, pak se k tomu vrátím. Dobrý večer, nebo dobré odpoledne, slyšíme se? Dobrý večer. Dobrý, tady je Milan, Severní Morava. Zdravím, Milane. Já bych chtěl podreferovat, jak jsme měli včera to setkání příznivců Svobodného radia na vesnici Ostravice v Beskydech. Takže bylo to úspěšné v příjemném prostředí restaurace místního pivovaru. Poděkování patří paní Dagmar, která to zorganizovala. Potom paní Janě Zorlové, která pozvala pana Novotného, který nám tam pohovořil o vodě velice zajímavě. No a taky Svobodnému radiu, které vlastně jsme se o tom bavili minulé pondělí, takže se o tom dověděli ještě další posluchači, kteří jinak by o tom nevěděli. Takže byli tam taky zástupci SPD z Karviné a Orlové. No, takže se tam sešlo u ctihodných nečekaných 19 účastníků na celém tom posedení. Takže jsme si vyměnili názory, zkušenosti. No a je to takový návod pro další kraje, že by mohli to udělat něco podobného.
On je to, pane Milane, vždycky velice dobře, když se lidé poznají osobně, protože potom ten styk s nimi vychází z osobních zkušeností a nikoli nehovoří člověk s anonymním hlasem, s anonymním jménem. Takže já bych se k tomu taky připojil, aby lidé, posluchači, naši příznivci, aby se scházeli v různých krajích nezávisle na našem rádiu a popovídali si o tom, co je zajímá. A s tím, že potom, pokud budou chtít, tak mohou v říjnu, mělo by to být, mám dojem, že 12. října sobotu, na Velkou Dobru, kde by byla ta velká sešlost. Jedná se sice o druhý den těch senátních voleb, první týden, jeden týden předtím, ale protože to se jedná o sobotu a volebním dnem bude i pátek, tak ti lidé, kteří by chtěli senátora volit, můžou odvolit v pátek a v sobotu se můžou dostavit, pokud budou chtít. Takže pane Milane, děkuju. No ano, to je jasné. Ještě bych chtěl podotknout, ale že pro mnohé lidi to je daleko, tam jezdí do Velké Dobré a proto oni třeba byli spokojeni i s tím setkáním, protože tam byla řada lidí ze Severní Moravy a Slezska, další jako z Ostravy, z Frýdku-Místku a dokonce až z Opavy volili celkem dalekou cestu do Beskyd, a takže to jako to místní setkání také mělo svůj význam. Jo? No má to velký význam, já to říkám, ano, z Opavy to byl Jenda. A Jenda, ještě další celé auto přijelo. Celé auto, tak to zaslyším. Jinak Jenda Seidl je ohromně obětavý člověk a vždycky, když jsme měli tady na Velké Dobré setkání, tak nechyběl a já ho vždycky rád vidím. Já jsem ho přivez posledně, tak já vím. No jasně, ano. Dobře, tak jo, tak já se loučím a mějte, můžu další. Díky, tak mějte se a děkuju, že jste to tam uspořádali, hlavně paní Dagmar a paní Janě Solové. Ano. Tak nashledanou. A k tomu mi napsala paní Jana z Orlové mail, tak já ho přečtu, ten mail, protože je moc krásný. Dobrý den, pane kapele, psát vám o průběhu setkání myslím, že nemusím. Určitě se o to přičiní pan Jenda, a který má také naše setkání nafocené. Taky se vám určitě ozve pan Milan. Ozval, jak jste viděli, naslyšeli. Všichni, kteří přijeli, a já jsem byla dojatá z toho, kolik se nás sešlo, byli prostě skvělí. A já jim chci poděkovat ještě jednou za to, že jsme se mohli vzájemně poznat. Díky paní Dagmar, která to vše vymyslela a je taky naším tahounem této akce. Našimi hosty z SPD byli předseda SPD z Orlové pan Roman Ovčaři, okresní koordinátor pan Martin Bojko a inženýr Radek Novotný z nadace Voda je život. Moc děkujeme našim hostům, že si v neděli našli čas a přijeli. Je důležité si pomáhat, informovat, poradit se, co dál, jak dál a hlavně neohýbat záda, ale dívat se vzpřímeně do budoucnosti. To nejdůležitější ze všeho je, že to děláme pro své děti, vnoučata. Většina mladých, a to mám ověřené, píše paní Jana, si to nebezpečí ztráty své svobody vůbec neuvědomuje. Být otrokem ve své vlastní zemi bude pro ně zřejmě, dodávám já, něčím samozřejmým. A ještě se s vámi podělím o zážitek ze své cesty domů. Do autobusu přistoupilo 8 cestujících se 2 kočáry. Děti si vzali na ruce ti cestující a s řidičem se dohadovali, proč musí za kočáry platit, když v nich nemají děti. Ten rozhovor, který měli mezi sebou, a pak ani nebudu popisovat. Jinak se ale chovali slušně. Národnost nebudu popisovat, ale bylo to 7 a 1 a u dětí 1 a 1. To znamená, že je naprosto jasné, že to byli naši velmi přizpůsobiví občané, spoluobčané, kteří se samozřejmě přizpůsobují jenom ve svůj prospěch a dokážou si to pěkně uhádat. Jenom by mě zajímalo, paní Jano, jestli od toho řidiče si uhádali a ukřičeli to, že jim nechal ty kočáry v tom autobuse zadarmo, nebo jestli za ně opravdu museli zaplatit jako každý normální člověk.
Tak a teď, vážení posluchači, ještě tady volal někdo, tak teďka můžete zavolat, protože už na to je čas, už vás můžu vzít. Zatím nevolá posluchač, tak já jenom řeknu, že jsem sledoval, my jsme byli včera a v sobotu a včera jsme byli mimo domov, byli jsme u známých na rakouských hranicích a teď vemu ten telefon, pak řeknu to, co jsem chtěl. Tak, už se slyšíme? Jo, slyšíme se. Dobrý večer. Nebo dobré odpoledne, Franto. To je Franta Kabrna. Já chci k tomu přerušenému archivu, jo. Já mám třeba kamarády nebo kamarádky, který nesledují svobodní rádio, ale když je něco zajímavého v určitém pořadu, tak to by si rádi poslechli. A je to třeba od poloviny pořadu. Tak já si ten pořad v archivu pustím, podle toho času si najdu, kdy to začíná, to, co by je mohlo zajímat, a pak jim to pošlu mailem s tím, že to mají poslouchat od toho a toho času. Ano, ano, přesně tak. Přesně to, co vy jste říkal. Ano. Druhá věc, mě teďko občas přestane hrát svobodní rádio, ale když kurzorem najedu na tu šipku, jak se pouští zvuk a zmáčknu to, tak se zase rozjede. I když zpětně, jo, kus zpátky a znova... To je smyčka, ano. A pak jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Je mi teda jasný, že kliknout na reklamu se má smysl jenom jednou u jedné firmy denně, ale vidím tady třeba, že jsou 2 až 3 reklamy od jedné firmy na stránce. Jestli jsou 2 až 3 firmy, tak se může klikat na každou. Každá se započítává? A každá by se měla započítávat. Pokud jsou to od různých firm, tak ano. Protože ty firmy platí ty reklamy tomu provozovateli. Stejná firma, ale má tady reklamu 3x stejnou. Tak to nevím, ale každopádně, Franto, když byste kliknul na každou tu reklamu a ono by se započítalo jenom jedno kliknutí, tak se vůbec nic neděje. Já vím akorát, že mi to zdržuje. Jistě, ano, ale já tohle to nevím, opravdu nevím. Dobře, tak jo, tak to je zatím všechno. Díky. Mějte se. Taky se mějte. Na shledanou. Tak tady vezmeme SMS-ku. Pane Kapole, zdravím a díky za pořady. Mám dotaz, kdy vystoupí na svobodném rádiu Lenka Procházková. Prosím o info, zda již namluvila svou knihu Beránek a kdy bude vysílána. Díky za odpověď, Marie. Paní Marie, paní Lenka nenamlouvala Beránka. Paní Lenka namlouvala jinou knihu a má to dokončené. To Martin Dukat ozvučuje, protože do toho dává nějaké hudební vložky a stříhá to. Takže bude uvedená, samozřejmě to nebude v prime time, ty jsou vyhrazeny prime time, vyhrazen živým pořadům, takže bude to dostatečně době napsáno na programu a kdy, v současné době je Lenka Procházková s vnučkou na chalupě nějakých známých, aby její vnučka si užila tohoto nádherného léta a jsem s Lenkou domluven, že jakmile se vrátí zpátky do Prahy, takže mi zavolá a já se domluvím na termínu dalšího pořadu, protože to je složitější. Tam to nesmí kolidovat s jiným pořadem, protože se pro Lenku musím dojet a zase ji odvést. Takže určitě, jakmile se vrátí z té dovolené, tak se domluvíme a najdete ji v našem programu. Počítáme s ním, jsme domluveni. Tak a jenom upozorňuji, není to Beránek, protože kdyby namlouvala četla svoji nejlepší knihu, tak by v podstatě ti lidé si to potom poslouchali a nekupovali a to žádný autor neudělá. To je přeci logické, protože z těch knih ona žije. Jo, takže paní Jana píše, děkuji paní Janu za dodatek, tak jak jsem hovořil o tom, že by mě zajímalo, jestli ten řidič se nechal ukřičet těmi cikány, tak mi paní Jana píše, že nenechal, že opravdu ty cikáni za ten kočárek museli zaplatit jako každý jiný normální český slušný člověk. Takže paní Jano, děkuji.
Tak a teď se vrátím k tomu velmi důležitému, co jsem vám chtěl říct. Jak tě víte, a bylo to v našem pořadu minulý týden s panem předsedou Dělnické strany sociální spravedlnosti Tomášem Vandasem řečeno, Dělnická strana pořádala v sobotu 18. demonstraci proti násilí a rasismu. A proč tento název? No protože podle natočených videí z té plovárny v Dubí a podle svědeckých výpovědí skutečných svědků, nikoli cikánů, kteří lžou, jak když tiskne, tak tam ta žena, která napadla tu maminku, která se tam bránila, aby to cikáně netopilo jiné dítě, tak byla častována rasistickými hesly a opravdu výrazy nejhoršího kalibru. Ale přitom policie vůbec podle informací z mainstreamu, jak jsem se sledoval, tuto ženu obvinila pouze z výtržnictví, ale nikoliv s rasistickým podtextem. Protože kdyby to totiž bylo s rasistickým podtextem, a jak známe, cikáni velmi často používají rasové nadávky, protože vědí, že jsou beztrestní, jsou šlechtou, tyhle establishment od 89. roku udělali z těchto lidí v podstatě stejnou nedotknutelnou kastu, jako jsou podobné kasty v jejich domovině v Indii. Nedotknutelní. Takže udělali to, tu demonstraci. Přišel tam, podle informací z mainstreamu, fotograf Parlamentních listů. Mainstream chybně psal, že to je novinář. Fotograf není novinář, protože novináři musí umět psát, musí umět stylizovat, kdežto fotografové kor v dnešní době jenom mačkají spoušť a neznají mnohdy ani zákony, které by měli znát. A tento fotograf jmenoval se Vít Hasan a já ho znám jenom z vyprávění a z mailů, teda z Facebooku. Údajně má být nějaký tmavší pleti, podle jména to tomu vypadá, tak nevím, jestli je to muslim nebo křesťan, nebo nevím, ale vím, že mezi těmito lidmi ateisté nejsou. Tak tento člověk začal fotit nějaké lidi a to takže detailně. Já bych chtěl jenom upozornit, že již před přijetím směrnice Evropské komise GDPR, která platí od května, tak už předtím podle tiskového zákona člověk, novinář, který fotil detailně někoho, musel před zveřejněním mít jeho písemný souhlas. Tak například já jsem dělal článek o koupališti jednom a byl tam mladý pár, příjemný, všechno, takže jsem se jich zeptal, jestli je mohu vyfotit. Oni řekli, že mohu, že si je mám teda naštelovat. Ale předtím, než jsem je vyfotil, tak jsem z tašky vytáhl blok, napsal jsem si jejich jména, adresy a oni mi tam vlastní rukou oba dva podepsali, že souhlasí se zveřejněním své fotografie pořízené ten a ten den v tolik hodin tam a tam. Pokud bych to totiž neudělal a normálně bych je tam vyfotil, aniž bych se jich ptal a zveřejnil to v tisku, tak bych mohl dopadnout, jako už předtím dopadl jeden reportér bulvárního časopisu, který vyfotil dvě starší dámy na pláži někde ve Španělsku nebo v Chorvatsku, nevím, u moře zkrátka. A nezjistil si detaily, prosím. A nezajistil si jejich písemný souhlas se zveřejněním. A nakonec ten fotograf byl odsouzen soudem, teď to dali ty dámy k soudu, k pokutě a ta redakce byla odsouzena daleko vyšší pokutě. Takže to už platilo ještě dávno před přijetím GDPR. Ale dnes, jestliže platí GDPR, tak ten fotograf, pokud by nechtěl fotit celkovou fotografii
té demonstrace, to znamená tak, aby tam nebyly jasně vidět detaily, ale chtěl fotit opravdu detailní tváře jednotlivých demonstrantů, porušoval zákony, nejenom tiskový zákon, protože neměli jejich souhlas, ale především směrnici Evropské komise GDPR, která je, znovu opakuju, od konce května platná. Takže podle této koncepce, nebo podle této instrukce Evropské komise, by v podstatě se každý mohl proti jakékoliv veřejné fotce soudit, i když tam jsou určité zmírňující faktory pro novináře. Nicméně detailní fotografie tváře demonstranta mezi tyto výjimky nepatří. A co se stalo? Tyto demonstranti se samozřejmě bránili s tím, že nedali souhlas a nepřejí si být focení. A chtěli na tom Hasanovi, aby jí vymazal ty fotky. On to odmítl, tak mu ten foťák chtěli sebrat, že ty fotky vymažou. Zasáhla policie a jak jsem se dneska dočetl, dva tito demonstranti, kteří byli objektem nezákonného focení panem Hasanem, budou stíháni pro loupež. A tam je vrchní sazba 15 let. A já se domnívám, že to je svinstvo non plus ultra. Měl být stíhán pan Hasan za to, že porušoval jak zákon, tiskový zákon, tak i GDPR. A právě z tohoto důvodu jsem se dohodl s předsedou SPD, DSSS, Dělnické strany sociální spravedlnosti, magistrem Tomášem Andasem, že zítra od 17 hodin do 19 hodin o tomto incidentu a i o dalším průběhu celé té demonstrace uděláme pořad, mimořádný pořad od 17. hodiny do 19. přičemž od 18. hodiny 15. minuty budete mít možnost do toho pořadu přímo volat. A tam se nebudu jenom bavit o tom, že pochybil ten fotograf Parlamentních listů, podle mého názoru, ale i pochybila jedna, a já jsem to viděl natočené, několikrát jsem si to přehrával dokola, abych se opravdu nemýlil. Tam se totiž jedna z těch příznivkyň, taková korpulentní dáma středního věku, byla tomu uvedená i jméno, ale nemám souhlas, abych ho zveřejnil, to jméno, tak ona tam v podstatě udělala takový, no já jsem v tom viděl hajlování. Víte, musíme si říct, kde ten nacistický pozdrav, to hajlování, tou pravicí, šikmo nahoru, s nataženou dlaní vznikla. Původně to byl pozdrav římských gladiátorů, AV Cesar morituruite salutant, kdy oni se pěstí udeřili do, na srdce a pravici zvedli zaťatou v pěst. Později to převzali i římské legie a od nich to převzali nacisté s tím, že tu styčenou šikmo nahoru pravici měli s nataženými prsty, otevřenou dlaní. Takže to já odsuzuji se vší vehemencí. Já jsem zásadně proti jakémukoliv adorace fanacismu. Já jsem proti jakémukoliv připomínání si doby nacistů, protože to byla pro lidi nejhorší doba v historii lidstva. Ani Kublai Khan, ani další asijští nájezdníci, ani bič boží Attila nebo Džingis Khan, tak, a to byli pěkně krutí lidé, tak ani ti v takovém měřítku nemučili tak masivně a nevraždili tak masivně nevinné lidi. Tak z tohoto důvodu nikdy nemohu a nebudu souhlasit s jakýmkoliv projevem nacistického rázu, včetně toho zakamuflovaného hajlování. A můžete si být jistí, že panu Vandasovi o tom budu říkat, protože jsem zvyklý říkat pravdu. Nemusí se mu to líbit, ale
já mu to říct musím. Takže ještě jednou zítra od 17. hodiny do 19. hodiny pořad s předsedou dělnické strany Tomášem Vandasem o incidentu v Dubí, o naprosto neskutečném obvinění policie České republiky těch dvou demonstrantů. No a potom od 20. hodiny tady přivítám Tomia Okamuru, jsem s ním dneska hovořil a přislíbil mi to, takže zítra ve 20 hodin se tady objeví. Takže se máte opravdu zítra na co těšit. Myslím si, že zítřejší den bude zaprvé, vzhledem k tomu horku, pro mě velice náročný, ale pro vás, posluchače, bude velice zajímavý, a to už od 17. hodiny až do 22. Tak jenom hodinu mezi tím, od 19. do 20. se ozve Iveta Richtaříková se svým pořadem Letem světem internetem. Takže to jenom upozornění na zítřejší pořady, protože jsem měl už naplněný celý týden a nechávat to vyhnít až za přes celý týden, někdy do příštího týdnu, jsem považoval za špatné, protože není nic staršího než ten stará informace, se říká o novinách, ale tady u rádiu samozřejmě musíme to dojednávat. Stalo se to včera. Já jsem včera hned po té demonstraci, i když jsme byli na návštěvě, tak jsem přesto hovořil s magistrem Vandasem a dnes jsme se dohodli na té zítřejší návštěvě studiu Beta. Takže zítra budete mít opravdu zajímavé pořady a věřte tomu, že se budu ptát na velice důležité záležitosti i Tomia Okamury. Ty, které hýbají současnou politickou a mediální sférou. Takže to bylo jenom k tomu. A teď bych se podíval na vaše maily, je jich tady hodně, ale já jsem tady měl mail, který se musím podívat. Jo, tady. A to je téma neziskovek, prosím vás. Opravdu je to prohnilé, ty neziskovky. Podívejme se trošičku na ně. Je to sice informace, která je stará z loňského roku, ale v letošním roce podle premiéra Babiše a podle ministryně financí paní Schillerové, tak oni chtěli neziskovkám z 15,5 miliardy, 3 miliardy utápnout, že to je moc peněz. A okamžitě se ozval Šimon Pánek z nadace Člověk v tísni a řval jak protržený, takže nakonec si to vyřval, že opravdu ty neziskovky dostanou všechny ty peníze, které dostávali. A podívejme se, já se to se otevře. Tak, abych byl objektivní, tak tento materiál připravil autor Josef Provazník. Takže děkuji za něj. Tak například v roce 2017 dostala nadace Sereše, George Sereše, Open Society Fund Praha, dostala v loňském roce, tedy v roce 2017, znovu opakuji, to byl ministr financí Andrej Babiš, 111 milionů korun. Je to nadace, která působí proti našemu státu, proti našim občanům, a my, občané této zemi, svými daněmi, které musíme platit, tak přispíváme takovému svinstvu, jako je nadace George Sereše Open Society Fund Praha. A takže Člověk v tísni. Teď si představte, že tato velká politická neziskovka, jednou pan Šimon Pánek prohlásil, že bude na poslance a senátory tlačit, aby se vyjadřovali k otázkám, které jim oni budou pokládat, neziskovka, jakým právem, neznají Ústavu České republiky, Člověk tísní. Zkrátka je to vidět, že
současnou politiku České republice a v mnoha jiných státech Evropské unie ovlivňují podobné svinstva, jako je Člověk v tísni. A jestli pak víte, zase vzpomenu na film, skvělý film, Tankový prapor, kdy Miroslav Donutil v roli nějakého politruka povídá kontrolní otázka. Jestli pak víte, kolik měl v roce 2017 z našeho rozpočtu, z českého rozpočtu, kolik dostala nadace Člověka v tísni? 1,5 miliardy korun. Kromě peněz, které dostává od Soroše, z americké ambasády, se CIA a podobných institucí. 1,5 miliardy. Člověk v tísni. Pak jsme se tady dověděli, že se neziskovému sektoru ročně rozdělují stovky milionů korun, jak už jsem hovořil, celkem součtu to dělalo je 15,5 miliardy. A kolik se lidí z toho přiživuje. Takže v podstatě vznikla v České republice v posledních letech takzvaná privilegovaná kasta. Jsou to většinou absolventi humanitárních věd Univerzity Karlovy a dalších univerzit, kteří pracují na témata naprosto zbytečná, naprosto absurdní a taková, jaká by se nikdy před normálním státě vůbec nemohla za takovéto, jak bych to řekl, slátaniny udělovat tituly, akademické tituly od bakaláře až po PhD, tak tito lidé jsou privilegovaná kasta a mnozí z nich jsou doporučováni na tyto katedry, musí být přijati, protože ty jsou doporučení tito lidé, vybraní, a tito potom se dostávají do těch vybraných neziskovek, které ovlivňují politický život tady u nás, ač neprošli nikdy žádným demokratickým systémem voleb, jsou placené z našich daní, jsou placené z cizích peněz a jsou plné neomarxistů, lidskoprávních aktivistů a vůbec levicových blouznivců vůbec. A žijí, a dobře si žijí, jenom z našich peněz, které jim ta vláda posílá prostřednictvím různých ministerstev. Takže Ministerstvo práce a sociálních věcí, byla tam v celé minulý volební období, tam byla jako šéfka ministrině Michaela Marksová, a která tím svým jménem proletářským dělá tomu ministerstvu opravdu čest. Na toto taky dojel pan bývalý tajemník SPD, pan Staník. Bohužel, když byl trochu pod vlivem alkoholu vzhledem k volebnímu vítězství nebo úspěchu, tak si ztratil zábrany a pustil si hubu na špacír, abych tak řekl, ale taky to odnes. Takže si podívejme, že paní Marksová od dob Vladimíra Špidly byla největším marxistickým ministrem, já bych řekl neomarxistickým ministrem v čele tohoto ministerstva. Takže paní Marksová je bývalá zastupitelka ČSSD na Praze 2 a mimo jiné působila 7 let v neziskové společnosti Gender Studies OPS a její zakladatelkou je dlouholetá členka KSČE Jiřina Šiklová. Ona, Jiřina Šiklová, která potom, když neuspěla v KSČ, tak v 68. roce se dala do disentu. A teď v podstatě je z ní klasická představitelka Havlérky. Takže tak paní Marksová byla právě v Gender Studies, kde se už dlouho předtím, než se to dostalo na veřejnost, uvažovalo o té genderové nebo genderové ideologii, která se teďka tady prosazuje. Vis LGBT nebo anglicky LGBT, Prague Pride a různé svinstva, které se tady dějí.
Takže v této gender studies působí mimo jiné i dcera Milana Uhdeho. Ti z vás, kteří jste pamětníci, tak si pamatujete, že Milan Uhde byl předseda sněmovny po 90. roce a člen ODS. Tak v posledních dvou letech, teda 16-17, tato gender studies v rámci programu Dejme ženám šanci, tak dostali 13 milionů korun. Ale ty peníze pochází z norských fondů, tedy ty fondy, které platí v Norsku Barnevernet a které by měly platit u nás ty neziskové organizace, které teprve vzniknou v rámci projektu Grevio podle Istanbulské úmluvy, pokud ji ratifikuje parlament a senát. Takže tuto neziskovku Gender Studies paní Šiklové, která ji založila, tak si představte, kdo ji spravuje, kdo ji řídí. No samozřejmě Sorosova nadace Open Society Fund Praha. Takže vidíte tu spojitost? Takže už se divíte, proč se ministryně Marksová prakticky vůbec neangažovala ve věci kauzy paní Michalákové a jejich synů. No teď ona je prosazuje, propaguje a obdivuje norské fondy Barnevernet, tak přece nepůjde proti ním, když jí platí peníze ty norské fondy. Nemohla přece zradit své norskem dotované družky ve Sprani, myslím tím Barnevernet. Takže známá agitátorka České republice za Barnevernet, Monika Elišíková, je mimochodem velmi důvěrnou přítelkyní paní Marksové, která jí prý, a to teď není ověřené, ale údajně měla pomáhat, aby mohla adoptovat dítě. A jestliže se to jedná u dámy Moniky Elšíkové o adopci, tak je na snadě otázka, proč si nepořídila své vlastní dítě přirozenou biologickou cestou. A možná, že odpověď je právě v tom, že paní Marksová jí pomohla adoptovat dítě. Pojďme se podívat na data Ministerstva práce a sociálních věcí. K ním se dostat, pan provazník píše, nebylo vůbec lehké, protože úředníci jaksi nikdy nepočítají s tím, že by se o ně někdo podíval zájem, ale máme tady zákon 106 o naprostém svobodném přístupu ke všem informacím týkajících se správní, teda věcí veřejných a správy státu. Takže ty odkazy na tom ministerstvu, na jednotlivé, ty byly nefunkční, samozřejmě, proč by se tím chlubili. Na druhou stranu tam upoutala pozornost integrace cizinců, odkud čerpal data a udělal následující graf. Takže v roce 2007 na integraci cizinců na sociální služby šlo z rozpočtu 10 milionů korun, 10,5 milionů v roce 2008. 5 milionů korun v roce 2009 a 10 a teď už to stoupalo. V roce 2011 to bylo 10,25 milionů, stejně jako 2012. V roce 2013, kdy začala migrační krize, to už bylo 25 milionů korun a v roce 2014 to bylo 16 milionů korun a 2015 to, teda 14 a 15 to bylo 18 milionů korun. Takže ten graf ukazuje, že mezi lety 2007 až 2015 odešlo na různé projekty neziskových organizací v oblasti podpory integrace přistěhovalců téměř 100 milionů korun. A v loňském roce, tedy v roce 2017, z rozpočtu Ministerstva práce a sociálních věcí dostalo asi 30 neziskovek více než 19 milionů korun. Takže abychom si rozuměli, těch 30 neziskovek, každá z nich dostala více než 19 milionů korun. Ne všichni dohromady. Každá z nich. Bezkonkurenčně nejvíc finanční
Takže, to je, a takže těch 19 milionů korun, to jsem se asi spletl, to je dohromady. Centrum pro integraci cizinců dostaje 2,5 milionů korun, že a ta platí se jim, a drží se jim tak dobře, že ten Centrum pro integraci cizinců si platí i reklamu na Google a po celé České republice existuje 10 poboček Centra pro integraci cizinců, kde pracuje přibližně 50 zaměstnanců. Ale vážení, tento materiál je, říkám, 2 roky starý. Podle současných nových informací se má, podle ministerstva vnitra, se mají ve všech větších bývalých krajských městech budovat takzvané centra integrace migrantů na státní úřady a těch milionů tam bude daleko víc, spíš to půjde do miliard, protože tam budou i lektoři placení a já nevím všechno možné. A já budu mít zítra ve středu jako hosta primátora Kladna, pana Milana Wolfa, a jedna z těch otázek, které mu budu klást, je i, jak se on jako primátor a rada města Kladna bude stavět k tomuto, v tomto plánu ministerstva vnitra nacpat do všech velkých měst tato velká integrační centra pro migranty, kde by mělo být umístěno až 300 migrantů, kteří by tam v rámci jednoho roku bydleli v těch městech, dostávali by samozřejmě své nezadatelné dávky sociální a těmito centry by měli projít, aby se naučili integrovat. Ale pozor, po tom roce toho povinného integračního pobytu žádný ten migrant nebude dělat zkoušky způsobilosti. To znamená, že on, když tady celý rok se bude flákat, bude tady znásilňovat ženský, bude tady dělat binec, budou tady dvíře, a bude dělat totéž, tak on dostane papír, že prošel tímto centrem a že je teda integrován. Je to podvod, je to pokrytectví non plus ultra. A i o tom se budu s panem primátorem Wolfem zítra bavit. Tak, teď se podíváme na další, že ještě bude, že v posledních 3 letech tady bylo přerezděno přes 60 milionů korun a toto pořád stává víc a víc. Takže já bych, no, teď vemu telefon. Tak dobré odpoledne. Dobré odpoledne, slyšíme se? Ano, slyšíme. Mohu mluvit? Můžete mluvit. Já chci jenom, Julie, pardon, já jsem se nepředstavila. Já chci jenom reagovat, jak jste mluvil o těch neziskovkách. Já jsem včera večer, ale už vám nepovím, na kterých novinách, kde, chytal jsem tam nějakou tu tiskovku, kde mluvil pan Babiš ohledně těch neziskovek. A on tam řekl doslova, že nikdy neřekl, že by teda jim zkracoval peníze, ale že v tom je takový binec, že sám neví, že prostě stát ani sám neví, který neziskovky kolik jde, protože se to vykazuje jako prostě činnost státu. A jako příklad tam začal jmenovat neziskovky, jako třeba neziskovka, která je ohledně ochrany spotřebitelů a takový ty nevinný, ty opravdu dobrý, co jsou důležitý. Takže mám takový pocit, že si opravdu budou škrtat, že půjde spíš o ty neziskovky ohledně sociálních služeb pro normální občany a ohledně těch politických se vůbec nedotkne. Já toho mám taky obavy. Naprosto paní Julie je stejné jako vy. Já jsem to četl, toto jeho prohlášení. A protože, jak už jsem říkal, když to paní Šilerová řekla, tak on to jako omlouval a ona to taky potom jako stahovala, právě protože řval, jak protoženej pan Šimon Pánek z té neziskovky Člověk tísni. A okamžitě... No to tam neřekl, tam mával nějakýma papírama a furt tam jako říkal, že se zvedají výdaje za neziskovky a že to bude muset prohlídnout, takže si to nechá všechno zjistit, no ty jeho klasický povídání, že jo. Všichni ale... kradnu, jenom já dělám, no. Ano, ale on, když jsem četl ten článek o tomhletom vystoupení, tak tam právě vzpomínali, že by se sebrali peníze třeba dobrovolným hasičům, že by se sebrali peníze dalším spolkům, neziskovkám, které působí v rámci charity třeba, v rámci pomoci bližnímu a tak dále. Ale přitom každý rozumně uvažující člověk chápal snížení o 3 miliardy pro politicky zaměřené neziskovky. A mezi náma řečeno...
já bych je tady zakázal, stejně jako to mají ve Spojených státech, stejně jako to mají v Izraeli a stejně jako to mají v Ruské federaci. Bohužel, pane Kapal, nikdo vám nedal kouzelnou hůlku, je to strašná škoda. Nedal. Ano, nedal. Tak jo, děkuji moc. Přeju hezký večer. Taky. Naschle. Naschledanou zatím. Tak já teď jemu SMS-ku, jsou tady dvě, tak se vrátím k mailům. Dobrý podvečer, pane Kapale. Já samozřejmě věděla, že pan generál major byl u vás minulý týden poprvé, ale váš rozhovor byl oboustranně kvalitní tak, jako by u vás byl už mnohokrát. V naší republice je víc pronárodních stran, ale do komunální politiky se nehrnou. Asi je pro ně nezajímavý jen parlament či senát. V našem téměř 16-tisícovém městě žádná z nich nekandiduje. Je pochopitelné, že SPD nemůže být všude. Jsem z toho zklamaná, a to velmi. Iva. Víte, já jsem se o tom právě bavil s Tomiem Okamurou posledně, když tady byl, a on právě říkal, že v těch malých obcích to vůbec pokud se tam neobjeví nějaká samostatná skupina SPD, ale tak, aby to oni iniciovali, že to není v lidských silách, a já tomu věřím. Já vám můžu říct, že sehnat lidi na naplnění kandidátky na ten určitý počet, podle kterého počtu zastupitelů to, které město nebo obec má, je téměř nadlidský úkol. Já jsem pomáhal schánět kvalitní lidi na kandidátku SPD právě proto, aby tam byli kvalitní lidi. A můžu vám říct, že třeba několik z mých opravdu dobrých přátel a našich posluchačů, kteří nás pravidelně poslouchají a přispívají, takže mi na rovinu řekli, já na kandidátku do voleb nejdu. Já říkám, ale ty nemusíš být na čele, protože žádná kandidátka nevyhraje, aby tam se dostal někdo na 5., 6. místě. Většinou tady v těch obcích je, že když je to velmi úspěšná strana, tak má 3-4 zastupitele, ale pak se dělají koalice. A ne, nechtějí jít na kandidátky. Je to smůla, protože jinak to jsou lidé, s kterými jsem se bavil, kteří mají naprosto stejné myšlení jak my, kteří se snaží, ale na kandidátky nepůjdou. Protože ono to chce totiž trochu osobní odvahy, zvláště když víme, jak je SPD v mainstreamu neustále dehonestováno, vymýšlejí si, lžou a podporují to takoví lidé, kterých se musela SPD zbavit. Protože uvědomte si, co by se stalo. Představte si tuto situaci. Na kandidátce do sněmovny by mělo SPD člověka, na kterého je 7 exekucí, nebo 5 exekucí, nebo 1 exekuce, ale exekuce. A ten člověk nakonec na sebe vyhlásí osobní bankrot. Co znamená osobní bankrot? To je to, že člověk dobrovolně podepíše, že bude dostávat po dobu 5 let pouze minimální příjem, co vydělá z těch peněz, a všechno ostatní jde na splácení těch dluhů, přičemž se mu třetina dluhů státem odpustí. Umíte si představit, co by ten mainstream z SPD udělal, kdyby se dozvěděl, že takovýto člověk s osobním bankrotem na sebe uvaleným a s několika exekucemi předtím kandiduje do Senátu nebo do sněmovny, ty by roztrhali SPD na draka, na hadry. Může se tedy někdo divit, že takového člověka z té kandidátky dostatečně čas vstáhli? No já se tomu nedivím. A žádný rozumný člověk se tomu nediví. I ten člověk, který prý pracoval jako v tom SPD dobře, ale on měl být v první řadě natolik, měl mít natolik sebeuvědomění, jo, dneska se tomu říká sebereflexe, ale sebeuvědomění, že pokud byl opravdu vlastenec, tak by si řekl, ano, já bych tam s tím svým jménem škodil.
a nehlásím se tam a řeknu, já tam nechci být právě z toho důvodu, že na mě jsou exekuce a teď mi je jedno, jestli ty byly oprávněné, neoprávněné, to už je jedno, ale byly. Každý rozumný, vlastenecky zaměřený člověk by toto udělal. A co udělá tenhle člověk? Dnes a denně, několik hodin stráví u, jestli nechodí do práce, to nevím, u Facebooku a doslova zvrací na SPD jednu lež za druhou. Například, jak, že Tomio Okamura vytuneloval a rozkradl Úsvit. Idiocie. Kdyby poslouchal, tak u nás, Tomio to zaprvé říká několikrát v různých médiích, na druhou stranu to i tehdy psal, takže na vytunulování čelil dvěma trestním oznámením, byl velice důkladně vyšetřován policií kvůli Úsvitu a nakonec obě dvě ta trestní oznámení, které podali Úsvit, pan Marek Černoch, který si světe div se, když vyštvali pana Okamuru a měli 74 milionů korun na volební období podle výsledků voleb Úsvit, tak pan Černoch si, světe div se, koupil letadlo. Kousek od nás tady je letiště, takovéto sportovní, on tam tuťon létá. Ale dá trestní oznámení na Tomia. A policie to jasně odložila pro neopodstatněnost. A tento člověk teď žve o tom, že vytuneloval Úsvit a že teď 44 milionů, jak s ním hospodaří. Zase hlupák. Kdyby tento člověk trošku znal poměry, tak by věděl a legislativu, že politické strany mají sakra tvrdý podmínky na to, aby vykazovali, jakým způsobem ty svěřené peníze ze státního rozpočtu podle počtu hlasů získaných ve volbách, jak s nimi nakládají. Tento člověk, kdyby byl rozumný, tak by věděl, protože se s tím Tomio opakovaně netajil a tvrdil, že na kampaň si na osobní majetek, ručení osobním majetkem, jak Tomio Okamura, tak Radim Fiala vzali každý 9 milionů korun úvěr na předvolební kampaň. Tak by ten člověk takovýhle nesmysl nemohl říct. Jo, takže to je přesně ono. Tyhle ti lidé teď chce, když se ho ptali, co vlastně chce dosáhnout, dosáhnout toho, že bude SPD zakázána činnost. Prosím vás, mě tenhle ten člověk připadá a já jsem ho měl v přátelích, protože se hlásil k SPD, tak jsem si ho už vyhodil, protože jsem nechtěl, aby přes moje další přátelé šířil ty své bludy. Takže tenhle ten člověk mi opravdu připadá jako pes, který vyje na měsíc, protože chce ten měsíc sežrat a chce ho tím vytím dostat dolů. A nebo člověk, který stojí pod vodopádem a řve na tu vodu, teč zpátky, teč nahoru, já to chci. To je stejná zbytečná snaha, jako jeho snaha, aby byla SPD zakázáno. Protože to je naprostá nula, tento člověk. Naprostá nula. Samozřejmě se ho chytne mainstream, Bakalův nebo Babišův, to je samozřejmé, ale jinak nedokáže vůbec nic. Takže takhle to, paní Ivo, je s těmi politiky. Získávat opravdu komunální vůbec politiky na kandidátky, kvalitní lidi, tak opravdu pak musíte oddělovat zrno od plev. Protože pokud nezačnete oddělovat zrno od plev, tak se na každou stranu a hnutí, které jde nahoru, myslím v popularitě a v úspěšnosti, tak se zákonitě nabaluje povr. Nabalují se tam lidi, kteří chtějí se dostat po zádech té partaji, se chtějí dostat k moci. Já vemu teď telefon, pak se k tomu vrátím třeba. Tak slyšíme se? Dobrý večer, pane Kapale, tady paní Irena. Zdravím. Já kvůli těm
sluníčkářů, Irena Nguyenová. Ano, ano. Sluníčkářů, ale neziskovky a muslimy, mi připadá, že jsou to vládou a ti muslimy novodobí evropští Hitleři. Je to vraždící komando sluníčkáři na národ slušný. Nás vyvraždí a sebe tím také, nebo zůstanou tito Hitleři sami ve zničeném státě. Zničit tím i sebe, nebo nic netrvá věčně. Vraždit a týrat národ do nekonečna nejde. Jednou vše musí skončit, ty tyranie. Brzo jim spadne hřebíden těm vrahům, sluníčkářům, neziskovce a vládě. Nebude občana, zůstanou jen ve svém marazmu, ve svých vraždách a ve své tyranii, nebo nebudou mít koho trestat a zůstanou si tito vlkodlaci žít sami mezi sebou. Jak to myslíte asi vy? Velice jednoduše. Proč utíká většina muslimů do Evropy? Před kým utíká? Před válkou? Válka už tam není. Utíkají není, před... Tak jdou týrat nás. Ne, oni utíkají před tvrdým dodržováním zákonu šaría. A utíkají do Evropy, kde se to nemusí dodržovat, kde se žije dobře. A kde na ně budou káfiři, tedy nevěřící, pracovat. A co se stane, když tedy vyhrajou, jak je jejich povinnost podle Koránu, podle Aláha, no tak se tady zase v Evropě stanou čistě muslimské země. A zase se jim to nebude líbit. Tak kam budou utíkat? Je to nesmysl. Kam budou utíkat? Budou utíkat dál a dál a až bude celý svět muslimský, no tak kam budou utíkat? Na Mars? Rozumíte, je to nesmysl. Toto je všechno jenom řízená operace ano, na zničení Evropy. Hitler, přesně hitlerovské jednání a oni potom mezi sebou mají taky. Ti ex-muslim, co říkal, tak oni mezi sebou se taky dávají prostě jako vraždit. No jistě, jistě samozřejmě šítové. A ty ženy. Ano. Oni mezi sebou se vraždí, oni mají prostě to, řekl Allah Akbar a musíš to vykonat, budeš mi za to tohle. Oni když už nás povraždí, tak budou potom vraždit jim mezi sebou. Ale oni se vraždí mezi sebou. Špatně. Aj vláda dopadne špatně, aj ty Romové dopadnou špatně, protože oni jsou prostě od malinka učení jen vraždit, vraždit a nic než vraždit. A dnešní vládnutí mně připadá, že opravdu je vraždit, smilnit, tak jak to říkal Jan Hus. Vraždit, smilnit, i kdyby sám ďábel zaplatil, tak je mu odpuštěno. Toto je dnes složená vláda, toto. Takhle je složená vláda naše, že i kdyby sám ďábel zaplatil, je mu odpuštěno. Máme tady, jo, sluníčkáři, neziskovky, Rom, muslim, to jsou přesně jejich Hitleři, kteří jim právě se líbí a tyhle ty zlí lidi, když tam jich nechají, tak oni je budou věčně tuto vládu volit a si myslím, že tam věčně zůstanou. Depak, jednou všecko stejně spadne hřebinek a skončí. Věčně jen vraždit nejde. Co myslíte vy na to? Oni můžou vraždit, oni se potom vraždí navzájem. No, na jedné straně, jedině tak. Jsou vahábisté, pak jsou šítové, sunité, oni tam mají víc takových poddruhů, který se nemají rádi a nakonec se začnou mydlit i mezi sebou v rámci klanů rodinných. Vyznání ano, jedné. Ano, to jsou muslimové a teď největší problém je v tom, že my říkáme muslimové a lidé si říkají, to jsou Arabové. Omyl. Většina, 99% černochů připlouvajících z Afriky, tak jsou taky muslimové, protože ano, až k rovníku celá Afrika, to znamená od míst, odkud utíkají ty černoši, tak je muslimská. Takže oni se chovají přesně tak, jak jsou naučený a jsou o to horší, že tam mají už ty dětské bojovníky. Od 10-12 let jsou děti, které jsou ozbrojeny a vyvražďují vesnice. A i manželky, ty mají taky počatama bomby a děcka taky, oni je takhle učí. Ano. A to, jestli jste slyšel toho ex-muslima, tak on to právě vykládá. A on říkal, toto je podraz od vaší vlády. Nepouštěte si je sem, já utíkám a se chráním a utíkám a prostě on to řekl, že toto je od vlády podraz. Toto všecko oni věděli. To všecko věděli, když oni byli zvoleni, piráti to věděli, STAN to věděl, ty, jak jsou ty
No, ale paní Irenko, prosím vás. KDU, všichni. Prosím vás. Všichni to věděli, Babiš to věděl, všichni Hamáček, Poche, všichni to věděli, že tohle to tu přivádí o tuhle vraždu na náš národ. Vždyť je to přece normální. Oni jsou poslušnými tajtrliky Evropské unie. Piráti jsou vyloženě vítači, protože... I jsou muslim, plácení muslimem. Piráti mají evropskou a světovou organizaci. Evropské i světové organizaci strany, všech stran pirátů po celém světě, kde existují, tak vládnou muslimové. Jak v Evropě, tak ve Spojených státech sedí hlava pirátských stran, tak co od nich chceme? Ty piráti... To jsou vítači, to jsou promyslímský, ale oni si vůbec neuvědomují, že by byli první. A víte o tom, že jsou placení? Oni mají peníze od nich. No, od těch muslimů. No, a taky vyfocení naše vláda je prostě pražském na Černém mostě vyfocení. A lidi je volí, oni jsou tak hloupí, je volí. A nebude ani důchodu, protože oni se postarají, aby ten muslim odstranil ty staré lidi. A nebude kam komu dát důchody, protože ale jsou taky čuraní. Paní Jirenko, ono to tak hrozné nebude. Zatím se brání, některé evropské státy už se začaly bránit víc, některé k tomu teprve dospívají, ale začíní se bránit tomu muslimské nadvládě. Takže Angela Merkelová sice prohlásila, že Dublin 4 je mrtvý, ale oni se ho budou pokusit oživit a je na těch státech, jestli i na našem státě je, jestli to podepíšeme nebo nepodepíšeme. I když je tam pan ministr vnitra teď Hamáček a to je člověk, který je... Katastrofa, přesně tak. Ještě jiný. A to je takže pokud... A to právě ten ex-muslim říkal, že toto je strašné, že si to nenechte líbit. Paní Jirenko, ještě jednu věc. Mm-hmm. Existuje tady pan profesor Bill Warner, který tvrdí jednu věc, že nikdy by člověk neměl věřit ex-muslimovi, protože od muslima, od muslimství, od islámu se neprchá. Jedině smrt může vysvobodit člověka on od islámu. On to taky tak řekl, že bude mrtvý, že ho zabijou, jo. Ano. Že čeká jenom, že ho zabijou. Tak jo, díky moc, mějte se. No dobře, naschle. Naschle. Tak já jenom tak vypnu paní Jirenku a podívám se na další SMSku. Jo, Franta, že středa je pozdící, ne zítra. No tak ano, máte pravdu. Dneska je pondělí, tak pane Franto, Kabano, díky. Samozřejmě, zítra v úterý, já to znovu opakuju, aby nedošlo teda ke zmatkům, a je to v programu napsané, zítra v úterý 21. významné to datum, od 17 do 19 hodin bude ve studiu Beta Tomáš Vandas, budeme se bavit o tom ústeckém incidentu a od 20. hodiny tady bude Tomio Okamura. Ve středu tady bude primátor Kladna Milan Wolf a ve čtvrtek tady potom budou biskupové Timotej a Metoděj a budeme se bavit o Prague Pride, sňatcí homosexuálů a možnosti adopcí dítěte. Tak to je přesně, pane Franto, je to tak? Tak máme tady telefonát, takže dobré odpoledne. Dobrý den, slyšíme se? Slyšíme se, můžete hovořit. Tady Jižní Čechy, Martin. Zdravím. Já bych chtěl jenom říct, že by taky bylo třeba říct o úspěších americké armády za druhý světový války, že to jsem ještě od vás nikdy neslyšel. Bylo dění Normandii například. Tak, posloucháte naše radio delší dobu? A pozorně? Občas. Tak vidíte, každou neděli teď vysílám cyklus druhá světová válka s maximální objektivitou. A samozřejmě dojde i na válku v Tichém oceáně, to znamená válku Spojených států a Japonska, dojde i na operaci Overlord, dojde i na operaci v Ardenách,
dojde i na pitu například u Remagenu, takže poslouchejte nás v neděli od 19 hodin, každou neděli. A teď máme momentálně válku v Evropě, konkrétně Battle of the Britain, tedy leteckou válku s Velkou Británií, a poté bude další státy obsazení a jakmile se dostanu k Pearl Harboru a vstupu Spojených států do války, tak se budeme bavit i o tom, jak probíhaly války Spojených států. Chtěl bych tam vyjmenovat i bitvy námořní, protože tam to bylo většinou skvělé námořní bitvy. Jestli pak víte, když se ptáte na úspěchy americké armády, která největší úspěšná bitva loďstva Spojených států, kde byla? Loďstva? Prosím? Loďstva, myslíte? Loďstva, ano, ano, námořní bitva s Japonskem. No, to nevím, to jste mě No překvapil. Vidíte, v zálivu Lajet. Aha. To se k tomu všemu dostanete, dostaneme. Mm-hmm. Takže tam třeba potopili, nebo nepotopili, ono najelo na břeh největší bitevní loď světa, Yamato. Takže to se všechno k tomu dostaneme. Dobře. Jenom mi bych chtěl říct, že mi připadá, že směřujete trošku k Rusku, že jste, ne asi jste, ale že budete asi trošku pro ruský rádio, to je prostě z toho cítit. Vážený pane, podle čeho tak berete? No, podle toho, co jsem slyšel pár vašich... A slyšel jste třeba pořady o tom předvolebním mítincích a vůbec předvolebném boji Spojených států a Donaldu Trumpovi? Neslyšel. Takže nevědomosti hřích nečiní. Víte, my jsme tady objektivní rádio. A no, protože v současné, no jestli jste si nebo nejste si jistí, to je vaše věc a váš problém, ale jestliže většinu svinstev dělají Američani, tak to říkám. Když udělají svinstvo Rusové, tak to říkám. My nejsme ani pro ruské, ani pro americké. My jsme rádio, které říká pravdu padni komu padni. Jenomže popravdě řečeno, ta ruská strana je dneska ta strana, které můžeme my všichni, i vy, pane, děkovat, že tady máme ještě mír. Kdyby nebylo Vladimíra Putina, tak už je tady válka. Já si myslím, že můžeme děkovat určitě i americké armádě, i ruské armádě, to bez zesporu. Víte, kolik tady padlo pro... Jenom na takový na to. Víte, kolik jste velice mladý a máte malé informace. Víte, kolik padlo na území Československa za druhé světové války Američanů? Nevím. 116. 116 Američanů. 116 Američanů, to jsou historické dokumenty ministerstva obrany. Víte, kolik tady padlo sovětských vojáků, protože můžu říkat Rusové, byli to Ukrajinci, Mongolové, všech států Sovětského svazu tehdy. Víte, kolik tady při osvobození Československa padlo? 164 tisíc. No, to je zajímavý. Víte zajímavý o tom? To... Nevíte. Poslouchejte. Nevím. Poslouchejte Svobodné rádio, o tom taky budu mluvit. Víte o tom například, že když byl Mnichov, že odešlo dobrovolně, anebo nedobrovolně ze Sudet, 10,5 tisíce německých občanů před strachem ve strachu před nacisty a Henleinovci. To vím, samozřejmě. A víte, jak dopadli? Po 15. březnu 39? No. Z těch 10,5 tisíce lidí se nakonec zachránilo 183, ostatní zemřeli v koncentračních táborech, jak se s nimi nacisti vypořádali. Takže keci o tom, že my jsme vyháněli Němce, jsou jenom keci, jsou to lži. Účelové lži. A víte, jestli vás můžu taky poučit, víte, kolik ruská armáda znásilnila žen v České republice? Teda ne v České republice, ale v Německu, jestli to víte. Vím, počet tam není uveden, počítá se mezi 30 až 50 tisíci. A víte o tom, kolik znásilnili američtí vojáci žen v Evropě? Jenom vás poupravím, nebylo to 30-40 tisíc, ale bylo to 130 tisíc žen znásilnili Rusové. Tak já vás musím opravit, protože z těch 130 tisíc byla velká většina neprokazatelných. Tam se hovoří pouze o prokazatelných činech.
No, takže se podívejte na odtajněné záznamy ruské strany, protože ty jsou po těch letech odtajněny a tam uvidíte jenom zdokumentované trestné činy znásilnění. A víte, že podobný počet těch znásilněných měli třeba i americká vojska v Indočíně nebo v té válce, když tam osvobozovali ty jednotlivé ostrovy. Určitě. A víte, kolik bylo znásilněno, americkými vojáky děvčat v Plzni? To nevím. Přes 200. Přes 200. A víte o tom, a já tady mám dokumenty, dobové dokumenty, vážený pane, víte o tom, že když vypuklo v Praze povstání, tak se plzeňští partizáni, kteří Plzeň osvobodili od hitlerovských nacistů, takže Američani tam přijeli už do osvobozené Plzně. Takže když... Ne, cože? No tak já to mám dokumenty, vážený pane. Podívejte se. Já mám dokumenty, jak to vidíte. Helejte, já vám to řeknu si takhle. Slova, já nejsem věřící, ale Biblí je moudrost. Věř a víra tvá tě uzdraví. Věřte si, co mu chcete. Já mám písemné doklady a podle těch se řídím. Takže já vám děkuji za váš čas a přeji vám, ať se vám daří. A poslední věc, jestli můžu strašit lidi. Nemůžete, prosím vás, protože já už mám taky další jiný. A já nestraším lidi, já říkám pravdu. Víte? Strašíte lidi. A vy jste neskutečně hloupý člověk. Mě vás je líto. Dobrou noc, no, naschledanou. Tak tady jste viděli názorný příklad sluníčkáře. On si veme nějaký data, neověřený, neví je, a dělá chytrýho. My jsme pro ruský rádio, já jsem ho měl přitom nechat. Stejně tak mu to nevýmluvíme těmhle těm lidem. Ale víte, co je největší tragédie, protože to byl mladý člověk, že tito lidé, tito neziskovkáři a tito opravdu vymytí mozci, takže jednou dopadnou stejně tak, jak dopadli lidé, i mladí lidé, kteří nevěřili, že nás tady Hitler bude vybíjet. I študáci, kteří se potom bouřili a byli popraveni v Kobylisích, mnozí z nich nevěřili, že by toho Hitler byl schopen. A byl. V 50. letech taky ti študáci v modrých košilích nevěřili, že se to může zvrtnout. Věřili, že to bude jenom dobré. A ono se to zvrtlo. A stejně tak tito mladí lidé nevěří, že tady nebude pořád ten klid a mír, jako je tady. Dopěru na práce, co pak nevidí ty videa, co se děje na západě. Takže takhle, ještě vemu jeden telefon, ale opravdu poslední, pak musím vzít SMSky. Ano, prosím. Dobrý den, pane Kapole. Dobrý den. Posluchač Pavel, České Budějovice. Zdravím. Já jsem jenom vám chtěl poděkovat. Mě jste minulý týden měl s profesorem Krejčím v povídání a vlastně se tam zmiňovali o 68. Tak bych chtěl doporučit tomu posluchači, který volal taky před chvílí, aby si ten pořad poslech. Protože to nejsou jako ty informace, které tam byly, zazněly a tak dále, a které by vypadaly, že jsou jako proruský, to jsou tvrdý data. Vždyť on tam zmiňoval, že vlastně ten tehdejší jako vládnoucí nebo garnitura KSČ se vlastně snažila tady o převrat, jo, v České republice, v Československu, a že kdyby to samý provedla teďkon vláda současná, tak by v tu ránu bylo tady na to. On to tam úplně perfektně takhle podal. A myslím, že je to bez příkras a že to nemusí být, že to v žádném případě není nic pro ruskýho, pro sovětskýho. Prostě je to normálně tak, jak to je, a je to bez příkras. Víte, pane Pavle, ono to je tak, že tito lidé, ono to nemá cenu s nima diskutovat, protože já na to mám takové jedno přísloví, ono je sice drastické, ale bav se s volem o pondělí, když jde v neděli na porážku. Co tím chci říct? Nemá smysl se bavit s lidmi, kteří nepřistoupí na jediný argument. Oni si něco přesvědčení o své pravdě, a většinou ti mladí. A zase použiju krásný literární obrat, a bylo to, když vyplouval jeden z nejvíc PQ-17, byl to nejvíc postižený konvoj do Vladivostoku z Anglie,
tak tam byla i ruská loď mezi těmi dopravními loďma. A tam jeden takový mladinký, asi 18-letý bocman poučoval starého ruského námořníka o tom, jak jsou oni ti Angličani lepší a že oni tam doplujou a takhle, já nevím, co ještě. A ten bocman na něj kouká a říká, vy mladí si myslíte, že víte zbla všechno. A my starší víme, že nevíte zbla nic. No, takže to je klasická věc. Takže tohle to já bych fakt doporučil tomu mladému muži, aby si něco ještě načet, kromě toho, co dostává na přednáškách. A aby to nebylo úplně, pak si nemyslel, že ví úplně všechno, neví vlastně nic. A vlastně čím poslouchám vás a načítám si knížky, tak zjišťuju, že je to ještě úplně o ničem jiným. Pořád se mi odkrývají další věci, takže a souvislosti samozřejmě nemůže člověk vědět úplně všechno. Ale ještě jsem se vzpomněl teďko na to, jak jste měl pořad o těch zednářích. Mě tam tak jako, jak jste povídal o tom, o těch jejich rituálech a tak, tak mě vlastně došlo, že je to vlastně výroba psychopatů. Ano. Protože psychopati to jsou lidi, kteří jsou bez zábran, nemají vlastně soucit s okolím a oni mají jednu velikou vadu, že si nepamatují ty předešlé problémy. A ty sluníčkáři, to jsou vlastně budoucí psychopati, protože nás nutí, aby jsme si nepamatovali, že muslimové a tak se chovali celou historii a chovají se tak vůči křesťanům a vůči nám jinověrcům, ale aby jsme je přijímali s otevřenou náručí a tak dále. Abychom přesně tak přijímali své otrokáře, já my jako otroci. No, takže vlastně, aby jsme se chovali úplně stejně jako ty psychopati, nepamatovali jsme si, že se dělo něco a šli jsme do toho s otevřenou náručí jako blázni. Ano, oni se tak tváří, i když pan profesor Koukolík na tohleto téma má skvělé přednášky a on tvrdí, že to nejsou psychopati, psychopat je už opravdu psychicky nemocný člověk, ale že jsou to takzvaní deprivanti. Aha. Jo, takže tito deprivanti nejsou psychicky nemocní, takže by tam byla nutná nasazená medikamentozní léčba, ale zároveň jsou už na hraně ty psychopatie. A když se ptali na té přednášce pana profesora Koukolíka, co s takovými deprivanty dělat, tak on povídá, jediná obrana je útěk, protože deprivanta nepřesvědčíte ani o tom, že je den, když je 9 hodin večer. Ano. To je přesně. Tak, to je pan profesor Koukolík. To jsem si vzpomněl ještě na jednu věc. Já jsem slyšel nějaký pořad. A to bylo o sexualitě a tak dál. A teď on říkali o tom, že sexualita, samozřejmě homosexualita, může být vrozená. A pak je ještě homosexualita, která je získaná. To znamená během života, že člověk se dá relativně v určitým mladým věku se dá k tomu naučit. A to se právě nezmiňuje. A to je taky důvod, proč ty neziskovky a tak dále, proč všechny teďkon bijou do těch mladých lidí o sexuální svobodě, že jim nemají rodiče co nakazovat, koho mají mít rádi a tak dále. Takže to jsem chtěl taky říct, že prostě, ale a o tom se nezmiňují. O tom se nezmiňují, že to může být taky naučen. Ano, a já jsem včera měl asi s lékařem, byl jsem na návštěvu lékaře, tak jsme se tom bavili a tam není jenom, že se to dá naučit nebo získat v mladém věku, ale i ve starším věku, podívejme se na herečku Jitku Smutnou, ve 62 letech se najednou rozvedla a žije se ženou, nebo pana moderátora, myslím, že Barandova, nebo kde Musila, který to též má dvě děti a všechno. I když lékař říká, že to převzaté, ta převzatá homosexualita nemusí být na pořád. Jo, to znamená, že ti lidé se může zase vrátit. Svičnout, vrátit se. Přesně stále. Tak, ale málo kdy se to stává. Takže no. Jo, pane Pavle, díky, já budu muset za chvilku končit. Dobře, děkuju moc krát, mějte se dobře. Naschledanou. Tak já ještě musím, abych řekl SMSky, máme na to. Tak tady
Dobrý den, pane kapele, děkuji vám za vaše rádio. Jsem vděčná, že nežijeme v nevědomosti a víme, co se děje. Děkuji, Ludmila Hucová. Paní Ludmilo, já děkuji vám. A ještě vemu jednu SMSku. Hezký podvečer, pane kapele. Tak dlouho jsem se na Svobodném rádiu nezasmál jako teď. To byl opravdu výživný telefonát. Fakt neuvěřitelný hlupák a ještě s tím jde do éteru. Nic si neověří, nenastuduje a má odvahu se s vámi vůbec bavit. Bravo, pane kapele, jak jste to uargumentoval. Jste skvělý, držím vám moc palce. Petr Rousinov. Pane Petře, víte, mně je těch lidí líto. Protože oni, ti lidé, ti mladí, oni si myslí, a já jsem byl taky takový, že vědí všechno na světě nejlíp. Oni a jsou povrchnější. Starší lidé jsou otřískaný životem, zkušenostmi a vědí, že když získají jednu informaci jednoho směru, takže se musí podívat, jestli není informace i na směru druhém. A ty informace potom vyhodnotit, analyzovat. To je to, o čem mluví docent Valenčík, se kterým budu mít dneska večer pořad, když říká, že tady chybí schopnost analytického myšlení mladých lidí. To znamená vzít si jedno a druhý, jeden fakt, druhý fakt porovnat a zanalyzovat. Chybí. Oni berou to, co je tam napsáno, tam, co jsou zvyky, tak to je fakt a je to jednou tak. On vůbec třeba neví, že teď se vrátím úplně v krátkosti o tom znásilňování těch žen. On vůbec neví, že to též dělali úplně běžně všechny armády, které obsazovaly cizí území. Znásilňovali ženy a to od samého počátku historie lidstva. Dělali to Němci, dělali to Američani, dělali to Rusové. A proč? Protože to jsou většinou mladí lidé, kteří nevědí, jestli zítra budou ještě naživu. A když některé město, některé území, nepřátelské území dobydou, no tak se tam chovají jako dobyvatelé a berou si to, co jim patří. Já už jsem neměl čas a ani jsem se nechtěl s ním bavit o tom, že kolik bylo popravených sovětských vojáků v Německu za prokázané znásilnění. Bylo jich, prosím, na 15 tisíc. A neřekl jsem ani osobní zkušenost z naší rodiny a to řeknu někdy příště, připomeňte mi to třeba příštím pořadu. Já tam mám osobní zkušenost moje matky s tímto problémem a popovídáme o tom příště. Teď se s vámi musím rozloučit, protože už tady povídám 2 hodiny a musím si to odpočinout a v 7 hodin, teda v 19 hodin, budu volat pana docenta Valenčíka a tentokrát je na slunečné pobřeží v Bulharsku. Tak minule jsme se s ním bavili ve Slovinsku, tentokrát se budeme bavit s panem docentem Valenčíkem z Bulharska a já věřím, že nám spojení bude fungovat. Takže do 19. hodiny se s vámi loučím a musím se jít trochu napít, abych mohl další 2 hodiny pokračovat.